Party. Yo! Tak univerzálka dnes hrající na smeči Romana Kryšková bude hodnotit dnešní utkání v Přerově. Bylo to 3-0, ten první a ten třetí set byl z naší strany jednoznačný, ten druhý set ale úplně tak jednoduchý nebyl a rozhodoval se až v koncovce. Tak já si myslím, že celý zápas byl o servise a príjme, kde hračky z Přerova nás zatlačili v druhém setě hlavně na príjme. No a my jsme se neprihráli, tím pádem jsme nemali útok a se nám ťažšie otočila hlavně keď sme mali body spola, tak balóny spola, tak super nám stavilo trojbloky a na to sme neboli ako zvyknuté, takže sme sa s tým trošku museli popasovať, ale myslím si, že celá družstvo to zvládlo na výbornú. Vy ste si to s Romčou Staňkovou trošku prohodili ty posty, ty na smeči, ona na účku, tak jak ste sa s tím letím žili? Trošku to vypadá, že zatím bojujete s nejakou obranou v poli a třeba i s príjmem, tak jak vy tohleto řešíte? Tak samozrejme, na tom príjme bojujeme, pretože ja som univerzálka, takže ja osobne sa trápim, ale mám tu nejak vedľa seba Verču, ktorá mi veľmi pomáha na tom príjme, takisto Mikša, takže to mi veľmi pomáha. No a hľadáme základnú zostavu, ako chceme hrávať proti tým najlepším superom, no tak sa proste stále hľadá. Je to další výhra proti, řekněme, slabšímu týmu. Aktuálně jsme na páté pozici, pořád v kontaktu s tou nejsilnější čtyřkou. Nicméně žádného z těchto soupeřů, z těch prvních čtyř jsme neporazili. Co udělat právě proto, aby se nám to podařilo? Příští týden v sobotu nás čeká doma utkání s Ostravou. Jinak vlastně všechny ty týmy, které jsou v tabulce pod náma, jsme dokázali porazit. Tak ja si myslím, že tie družstvá, ktoré sú v prvej štvorke nad nami, tak ja si myslím, že s nimi hráme výborné zápasy, kvalitné, napríklad z Olomouce je to vždycky proste, v koncovke nám chýba maličko, ale napríklad z Ostravou naposledy sme o nich hrali, sme prehrali, ale ja si myslím, že doma budeme v inom duchu. No a ja si myslím, že doma proti Ostrave to zvládneme a ja sa teším aj na domáce publikum a ja si myslím, že tam sa majú na čo tešiť. Bude to i taková, řekněme, zkouška trochu před tou nadstavbou. Připomenu jenom, že se tabulka rozdělí na první 6 týmů a ty zbylí 4 týmy. My s největší pravděpodobností už, to je myslím, že 100%, že budeme v té první 6. Tím pádem nás bude čekat vlastně všechny ty těžké soupeři, možná i taková generálka právě na tu nadstavbu. Tak ja sa teším, pretože nadstavba prichádza, budeme hrať proti najlepším družstvám v republike, ktoré všetky bojujú o či už český pohár alebo o titul, takže ja sa teším na tie zápasy, budú kvalitný volejbal, takže je sa fakt na čo tešiť. Teď v sobotu nás čeká domácí utkání se Šternberkem, opět netradičně od 15 hodin. Tohle utkání bude určitě důležitý zvládnout a připsat si 3 body. Samozrejme, my iné ako 3 body nebereme a ja si myslím, že k tomu sa všetky tak aj postavíme a dúfam, že to tak zvládneme. Romče, díky za rozhovor a ať sa daří v tých ďalších zápasech. Ďakujem pekne, pozdravujem fanúšikov Dukly. Čau.